sezóně tentokrát za 2 body a celkově už i počítá 5. Zakončení celého zápasu. Nejlepšími hráči vyhlášení Adam Svoboda, brankář a Tomáš Pospíšil, který golem v čase 50-14 vygumoval jednobrankový náskok Plzně a položil základ pro pozdější vítěz. Kometa tedy nakonec dokázal otočit zápas, v kterém dvakrát prohrávala. Plzni vlastně zajistil bod Radek Duda, který se při nájezdech pokusil o velmi nevšední zakončení, nevyšlo mu to, ale jeho gól na 2-1 byl pro Plzeň hodně důležitý. Nakonec nepřinesl více než jenom bod, ale alespoň bod si Plzeň vede. K tomu gólu na 2-1 Radek Duda přišel trošku až čtvrtý gól. Ten nájezd to myslel opravdu velice dobře. My si pustíme celou tu situaci, která tomu předcházela, tomu gólu Radka Dudy. Podívejte se, jakou chybu vyrobili prvnější obránci. Tady Vyčánek velice dobře posunul, protože byl pod tlakem, ale Kempný, který si všiml Martina Starkyně, že ho má za zády, teď už vůbec nekontroluje situaci, spanikařil, jednoznačně spanikařil, protože Martin Starka byl v oblouku pryč od něj, on si mohl podržet